Na jedné straně obce strašidelná adrenalinová párty pro děti, na druhé straně obce pohodový večer s tancem, hudbou a písničkou pro seniory. Je po hodech, po vinobraní, takže takový ten klidnější čas na uspořádání společenského večera pro seniory. Úvod programu patřil mladé generaci, Stárkovi z Kostic, Michalu Dvořáčkovi a jeho sestře Sáře, kteří svými duety potěšili srdce seniorů. Tato akce se jmenuje Beseda se seniory, nebo Beseda pro seniory bych to nazvala. Je to takové podzimní posezení. Budou tady zpívat sourozenci Dvořáčkovi. To jsou prostě taková osvědčená dvojice, která vždycky na všech akcích ochotně zaspívá a zpívají krásně, vždycky mě to jako potěší a vždycky mají úspěch. Pak zpívají Kostičtí mužáci, což vždycky tvrdím, že je naše rodinné stříbro, na nich je spolehnutí a zpívat umí, tak to je další. A pak jsem se domluvila s Old Starsem, oni mají taky 21. výročí, slavili a tak dál. Známe se roky, vycházíme spolu, dobře, vždycky mě vyjdou vstříc a vždycky prostě nachystají nějaké písničky. Vždycky to bývalo dřív třeba s vánoční tematikou, teď je to prostě říkala, že zpívejte a hrajte, co máte rádi, co se bude líbit. Tak, prozradila jste mi na začátku, že chcete mužáky z Kostic vychválit. Já jsem jich to jedenkrát nazvala, oni se tomu smáli, ale určitě to potěšilo, že to je takové naše rodinné stříbro. Už když jsme měli první akci vůbec, tak jak jsem hledala program nějaký, jak se zháněli lidi a tak dál vystupující, tak oni byli mimořádně ochotní a spolehliví, ale prostě kdykoliv jim řeknu, vždycky přijdou. Oni když zpívají, prostě to jsou, oni zrají jak víno, ten hlas se ozývá. Kam až sahají kořeny mužáků z Kostic, nám prozradil pan Bohumil Gál. My tvrdíme, jako náš sbor tvrdí celý, že vlastně počátek celého sboru, ne našeho sboru současného, ale počátek toho zpívání je z Tvrdoní z roku 1929, kdy byl založený krůžek a vlastně vznikl i ten mužský sbor. Byli tam zpěváci ve Tvrdonicích, vždycky byli zpěváci, vynikající zpěváci. I dneska je tam hromada zpěváků, v Kosticích taky, ale málo komu se chce chodit na zkoušky, málo kdo chce zpívat. A my jsme vlastně tvrdili, že jsme pokračovatelé, jakoby pokračovatelé toho sboru, který vznikl vlastně tehdy. Tedy s tím sborem, ne v tom sboru jako členové, zpívali Joška Severin, Joška Rampáček, pan Studenka a další ti zpěváci, kteří jsou známi jako solisté vlastně. Chodí nás zpívat doma 16, a když se díváme ven, tak 12, 14. Tři pásma muzikantské, pěvecké i taneční předvedlo Sdružení folklorních tanečníků a zpěváků Old Stars Břeclav, jehož zakladatelem je pan Jaroslav Švach. Stejně jako u strašidelné párty dětí, i zde měli seniori krásnou výzdobu na stolech. Máte na stolech připravenou nádhernou výzdobičku, můžete prozradit, kdo vám ji připravil? To bych chtěla právě ještě říct. Vždycky jsme to mývali před Vánocem a tím pádem byla tady výzdoba vánoční. Vánoční stromek svítí, ale takové různé svíčičky a tak dále. A teď jsme si říkali, je podzim, co s tím. A člen tady naší komise měl takový nápad, že se domluvíme s ředitelkou ze školky a že oni prostě v rámci takových nějakých těch výtvarných prací, že udělají třeba nějakou výzdobu. A když to sem přinesli, tak jsem byla úplně nadšená. To, kdybyste všechno viděla zblízka, a to byly prostě takové vymyšlené, vymakané, tam jsou, já nevím, srnečky a veberky a takové, tak to bych chtěla teda poděkovat jednak paní ředitelce, učitelkám a jednak teda tím dětem, protože jsou úžasné. Kdo celou akci pořádá? Je to v režii sociální komise při radě obce a musím ještě teda říct, že máme takovou plnou podporu jednak obce a tady máme sponzory, kteří nám dají třeba nějaké víno nebo nějaké pohoštění, aby jsme měli tady třeba poty. Máme tady spoustu hladových a žíznivých mužáků, hlavně teda žíznivých bych si řekla, takže dají nějaké víno, aby bylo nějaké občerstvení, protože na sucho se špatně zpívá. Pomalu se začíná vracet kulturní život i mezi seniory do normálu. Byli to právě starší lidé, kteří byli nejvíc chráněni a izolováni od společnosti a sami také měli strach se setkávat v době covidové epidemie. Těší mě, že lidé mají konečně už chuť se vidět, posedět si, zaspívat si, povykládat si a vůbec přijít, vytáhnout paty od těch seriálů a přijít sem. Přejeme hlavně pevné zdraví a štěstí všem seniorům a pořadatelům hodně chuti do pořádání podobných akcí.